Krásný den, já vás všechny zdravím u nového vlogu. Máme úterý, druhý den nám tu prší, ale přiznám se, že se úplně na to počasí nezlobím, aspoň bude pořádně zalitá zahrádka a stihneme udělat nějaké věci doma. Už včera jsme se do toho pustili, trochu jsme poklidili, i když teda, kdybych se natočila takhle, tak to není moc poznat, protože zase jak nechodíme ven, tak člověk doma dělá toho nepořádku víc. Ale chci dneska ostříhat Miu, chci zkusit nějaký cuketový čatný, pak tak jako poklidit a klasicky udělat nějakou práci na počítači. Ano, miláčku. Už jsem se umyla. A už jsem si umyla, no. Já jsem měla ruku trošku od make-upu, pak jsem se malovala. A co, ty jsi dělala ke mně, viď? Tak, wow. Se už ke mně. Takže zase tady máme vlog z pár našich dnů. Naroča ani já jsme se dneska ještě pořádně neučesali. A jdeme se si udělat nějakou snídaní. Jo. My jsme si všichni připravili jogurt mandlovej. Nalča má, tak to já teď nevím, jestli já to nelej jednou rukou. Zvládla jsem to. Nějaký oříšky do toho a tohle rendi. Já jsem si dala tady kakaový boby a para oříšky, borůvky v tom máme. A Nalča má meruňkovej. A ještě, co jsme udělali, viď? Tak jsme oddělali konečně ten pultík z této židličky. Nás to vůbec nenapadlo, když jsme to viděli minulý týden u kamarádky. A je to úplně super, protože Nalča může jít hezky s náma, hlavně si na ní sama vyleze a sama sleze, jen potřebuje pak takhle přišoupnout. Jen musíme pořídit nějaké lepší prostírání, protože tohle, co máme my, za prvé klouže a za druhý to zase úplně jakoby proti tomu dítěti ten stůl nechrání, protože je kulatý. Takže nějaký silikonový, aby hezky drželo. To se pak koukneme, až někdy vyrazíme na nákup. Napadlo mě, že by někoho z vás mohlo zajímat, jakou máme židličku, pokud třeba plánujete pořizovat. A máme od Safety First. Kromě Lidlu je i na nějakých jiných e-shopech, ale v tom Lidlu často bývá i za zvýhodněnější cenu. A my jsme s ní teda... Můžeš taky natáčet. A jsme s ní teda strašně moc spokojení, protože i s tím pultíkem a se vším fakt se mi líbí, jak je stavěná, jak tam jdou měnit různě právě to, ta sedací plocha nebo i ta plocha na nožičky. A jediný co teda, tak už po roce byla hodně zničená ta barva z toho oloupaná. Takže záleží, jestli jako člověk by to třeba kvůli tomu zkoušel rekombat, my jsme to neudělali. Ten pultík ten byl vůbec zničený, ale musím to brát zase tak, že za ten rok a půl jsem ho denně prostě třikrát vždycky po tom jídle otřela. Takže z toho byla taky ta barva docela oloupana. Dělá se ještě v přírodním dřevu a v šedý a nevím, jestli ještě v nějaký další barvě. Ale jinak jako to, jak je ta židlička stavená, to se mě fakt strašně líbí. A zase oproti těm jiným rostoucím, které jsou na trhu, tak nebyla tak strašně drahá. Mia už je fakt zarostlý emopes. A ona i ty očička má takový nemocný, takže jí to do nich fakt nesmí tolik líst. Takže se jdu pustit do stříhání. Tak si ji prohlídněte a za chvilku vám ukážu, jaká bude krásná ostříhaná. 3, 2, 1 a nová Mia na scéně. Piškutek, piškutek, počkej, ty nejseš ostra. Piškutek, Miu, piškutek. Možná to nereaguje, ale ona má vždycky takový nejhezčí kukuč, když... Dobrutku, dala bys si dobrutku, jo? No, není to jako od profesionála, ale je to dobrý, aby ti to nelezlo do očí, no. Takovou hromadu chlupů jsem z ní ostříhala. Tak jdem dát nějakou odměnu, jo? Odměnu? Něco dobrýho? Jo? No tak utíkej, kde máš dobrutky? Kde máš dobrutky? Holka moje, už 11letá. Mia je ostříhaná, to mám velkou radost, protože konečně se to můžu v tom diáři škrtnout a nebudu to zase přepisovat týden na týden. A oběd máme od včerejška, jenom takhle těstoviny se žampionovou omáčkou, je v tom i lahůdkový droždí a tak. Takže to jenom teďka ohřeju a pak uvařím něco čerstvého asi na večeři. Mám teďka super náladu, protože jsem vyřešila nějaký věc, co jsem dlouho odkládala, nesnáším prostě telefonování, nesnáším různých řešení věcí jako úředních a tak dále. A dneska jsem nějaký věci jako zase posunula o kousíček dál, takže mám z toho super pocit.
Přemýšlím, že bychom se šli na chvíli projít, je tam teda hnusně, je tam asi 15 a fakt fouká studený vítr, ale jak jsme včera nebyli na vzduchu a předtím jsme byli fakt celý dny venku, tak dneska už mě hrozně chybí kyslík a půjdeme to zkusit, aspoň na chvíli se projdem. Nalče je dneska celá v černém, protože oblíkal tatínek, ale teda čepici s nákrčníkem už dlouho neměla na sobě. Já mám taky několik vrstev a dlouhý kalhoty, no takový srpen, klasický. Pokaž, jak nám to sluší. Nalče si ve zdraví výživě vybrala takovýhle tyčinky se sušenou mrkví. Jaký jsou, Nelly? Prej dobrý. Vlezla jsem po cestě domů do skleníku a otrhám nějaký rečeta, okurky. Máme tady i posledních pár kedluben, které jsou potřeba vyndat a zítra sem zasázím pak místo nich možná něco jiného. A taky jsem se vám chtěla s něčím novým úplně pochlubit. Začaly tady totiž růst ty brokolice, tady to máte v porovnání s mojí rukou, jaká zatím je. Tady ta je ještě trošičku větší, no a mám z nich radost. No a tohle je prostě nádhera a hnedka tady v trávě u těch rajčátek jsem našla trlístek. Mě dneska dorazil balíček zdraví, já jsem teďka dělala unboxing na Instagramu, takže to nebudu dělat tady úplně stejně, jenom vám takhle ukážu, co všechno mi dorazilo a půjdu si to zaklidit. Dorazily proteiny, oříškový máslo, ořechy, zase všechno prostě, jak ode mě znáte. A my to fakt strašně moc používáme, tak vždycky jednou za dva měsíce si můžu udělat takovouhle nějakou větší objednávku, je to super. A vy můžete nakupovat se slevou Maruška Vek, takže vám zase nechám na to, když tak dole odkaz, kdyby vás to zajímalo. Jdu zkusit to cuketový četný. Tady ta cuketa je teda opravdu obrovská, tu jsem dostala, jinak já se snažím trhat takový jako rozumnější. Mám už taky dvě v lednici a další nám tam dozrávají. Takže pokud to bude jako hodně dobrý, tak to udělám znova. Když to nebude tak dobrý, tak zkusím nějaký jiný recept a pak se určitě s váma o nějaký budu chtít podělit. Tady na ten, ten máme vlastně od rendžový ségry a i jsme to chutnali tam, jak jsme byli na horách a bylo to výborný, takže uvidíme, jestli se nám to povede nějak napodobit. Máme tady zázvor, česnek, cibuli, pak tady mám nějaký koření, papriku, římský kmín, kari koření, sůl, přijde tam teda i nějaký cukr a já mám v plánu tu cibulku a ten základ pod to osmahnout a bylo tam i bílý vinný ocet, tak já nemám bílý vinný ocet, tak tam zkusím dát zbytek tohohle vína. Nechám to dlouho dusit a pak uvidím, jaký to bude. Vypadá a voní to krásně, takže já to teďka přiklopím a nechám to vařit. Uvidím, jak dlouho, dokud to bude měkký, dokud to nebude mít nějakou až třeba kašovitou konzistenci. Nevím, ale doufám, že to bude dobrý, protože to je playernet. O víkendu jsem očišťovala etikety ze skleníček. Celý rok jsem je sbírala, jenom takový určitý 3 nebo 4 velikosti věcí, které jíme hodně, takže mám vždycky i na tu danou věc pak stejný, z čeho mám velkou radost, že to všechno je ve stejném tvaru, se stejným víčkem. No, je to taková blbost, já se ze mě dělala srandu, ale já z toho mám radost. No. Takže doufám, že to bude dobrý a až to bude hotový, tak to zavařím tady do těch skleníček. Z toho plného hrnce jsou nakonec jenom tyhle 3 skleničky. Moc mi to chutná. Jeden jediný postřeh, takovouhle velkou cuketu, která už má takovou tu tmavou, tvrdší šlupku, bych ji příště oloupala, protože se úplně nerozvařila a podle mě to tam není úplně příjemný. Ne, že by byla tvrdá, ale prostě je to tam takový nepříjemný. Jestli máte vy nějaký tip, jak třeba zavařujete nějakou zeleninu. Moje mamka nám ještě dělala okurky a hřebu bude dělat, ale právě z těch cuket jsem chtěla udělat něco takhle i na zimu a tohle to je super. Myslím, že by to mohlo být dobrý i do nějakých zeleninových směsí, anebo prostě klasicky k nějaký grilovačce, k topince a tak. Takže zítra to zkusím znova. Když se to povede a bude sedět ten poměr surovin a bude to pak chutnat nějakým dalším lidem, kterým to dám ochutnat, aby to nebylo jenom takový subjektivní, tak bych to pak mohla nafotit a sepsat na blog. K večeři si nakonec uděláme jenom salát, že máme spoustu zeleniny v ledničce, udělám ho s fazolema a s takovou jednoduchou zálivkou nebo prostě jogurtem, tady tím mandlovým a s hořčicí. Sůl, pepř a to úplně stačí. Tady už je všechno smíchaný a na vrchu jenom různý semínka. Krásné dobré ráno dneska s ovesnou kaší, rašídovým máslem, kakaovýma bobama, pára oříškama a hromadou ovoc. Plán na dnešní den mám tvořit nový. Měla jsi tam i pára oříšky, máš, no? V kašičce. Dělat nové fotky a recepty, takže to nebudu asi moc natáčet, ale ukážu vám, co budu dělat k obědu a k večeři, protože je takovej
tip na jednoduchý jídlo, který si myslím, že by se vám to mohlo líbit. K obědu dneska bude risotto, ne takový krémový italský, ale spíš a la školní jídelna. Ale naše mamka nám to vždycky dělala hodně v dětství, po takový jídlo, co jsme měli několikrát třeba i do měsíce. A já ho mám moc ráda, ukážu vám, jak to dělá ona, jak to teďka dělám i já. Po krocích je to dost jednoduchý, a tady asi vidíte všechno, co mám. Hrášek ten tam budem dávat až ke konci, tady to mám mrkev z petrželí, měla jsem to ještě v mrazáku takhle nastrouhaný z loňska. Mám tady sladkou papriku, pak budu přidávat i sůl a peř podle chuti. Cibuli, to teďka hodím trošku osmahnu na oleji, pak nějakou jako alternativu místo masa, šla by třeba i cizrna, ale my tady máme kukuřízek a tofu tam dám. A potom takovýhle velký hernek rýže, protože toho fakt chci udělat třeba aspoň 4, 5, 6 porcí. A ten hernek bude i měrná jednotka pak na vodu. Osmahla jsem cibulku, přidala jsem to tofu a sladkou papriku. Teď to ještě trošku chvíli míchám a už tam klidně přihodím i tu kořenovou zeleninu. Když se vám nebude chtít strouhat a nebudete mít takhle v mrazáku připravenou, tak klidně kupte směs pod svíčkovou. To je taky vlastně směs kořenový zeleniny a já to taky často tak dělám. Nechám celou tu směs takhle na dně hrnce, přisypu tam hernek rýže a naliju tam ještě stejný dva hrnky vody. Teďka už to jenom přiklopím pokličkou a nechám vařit, dokud se nevypaří všechna voda a nebude rýže měkká. Nejsem si úplně jistá, jak dlouho to trvalo, ale záleží asi od rýže. A teďka už tam jenom přisypu ten mražený hrášek, on tam rozmrzne a nechám to jenom na té teplý plotýnce. A myslím si, že běžně dávám i víc té mrkve a petržele, že jsem dala v tentokrát fakt hodně rýže, ale je to jedno, to je úplně už asi na každém, kolik si tam toho dá. Chtěla jsem vám ještě ukázat, jak to vypadá nandaný, dáváme si k tomu kyselý okurky. A už letošní zavaření, tak ještě nejsou tolik uležený, ale moje mamka prostě dělá okurky nejlepší, takže když už nám je dala, tak jsme nechtěli rozdělávat žádný kupovaný. Ty už se na to těšíš, viď? Jaký to je, Nelly? Dobrý. Moc dobrý? No tak to jsem ráda. Dneska k večeři bych si chtěla udělat kapréze veganský. A rajčata mám, bazálku mám a potřebuji mozzarellu. A dá se udělat z kešu oříšku. Já když jsem to viděla poprvé, tak mi to přišlo hrozně divný, ale už jsem to za ty roky dělala několikrát vždycky takhle v létě a recept nemám ještě nikde na blogu. Takže bych ho chtěla dát i na blog a ukázat vám ho tady. Je to fakt dobrý, i když to bude možná ten recept vypadat zvláštně. Dávala jsem to ochutnat i mému taťkovi, který jí klasicky a loni a říkal, že by to třeba ani nepoznal ten rozdíl. Takže o to víc důvod to vyzkoušet a já vám jdu ukázat, jak na to. Je to jednoduchý, jenom to pak musí tuhnout v ledničce a chvilku to být namočený, takže jako časový údaj, řekněme, od teď za 6 hodin bude mozzarella, ale stačí tomu věnovat 2x 3-4 minutky a je to hotový. Je na to potřeba opravdu pár ingrediencí. Kešu oříšky, kdybyste chtěli vědět poměr, protože nevím, jestli to stihnu dát na blog teď hned, tak bude 50 gramů kešu oříšku, 20 gramů psyllia. To je tohle. Seženete to ve zdraví výživě v lékárně, myslím si, že to nebude problém, když na to mrknete, tak to někde seženete. Potom sůl a citronová šťáva, ale to tam budeme dávat až v dalším kroku, takže to dávám bokem. A ještě nějaký mističky, můžete se samozřejmě udělat v jakýmkoliv tvaru, ale pokud máte tu mističku, která bude trošku kulatá, já možná zkusím najít ještě nějakou jinou, tak to pak bude mít i tvar té mozzarelly. No. Kešu oříšky si zalejeme vodou jakýmkoliv množstvím, protože to pak vodu z toho budeme slívat, jenom potřebujeme, aby nám změkly a nabobtnaly, takže je tam necháme 2 hodiny. A to psyllium těch 20 gramů zalejeme 200 ml vody, tedy už je ten poměr důležitý, protože to nám vytvoří takovej gel, vezmu lžíci. To nám vytvoří takovej gel, který pak budeme používat celý. 2 hodiny odležet a pak se uvidíme. Kdybyste chtěli mít kompletní, co dneska budu jíst, tak ještě tohle si dodát ke sváče. Kešu oříšky jsou po 2 hodinách měkký, klidně se je můžete namočit třeba i den předem, já je mám ráda, když jsou dlouho namočený a to psyllium to opravdu zhouslo takhle hodně, ale už zhruba po 1/4 hodině, takže já to vždycky dávám jako najednou, že pak už na to nemusím myslet, ale klidně, kdybyste je měli namočený nebo třeba i do nějakého jiného receptu, tak tomu psylliumu pak stačí mnohem méně. Já to teďka oboje přemístím tady do mixéru a přidám k tomu ještě tu citronovou šťávu a trošku soli. Rozmixovaný to vypadá tak.
takhle, takže já to jenom rozdělím na polovinu a dám do mističek. Teďka to nechám v ledničce přiklopený talířkem, aby mi to neoschlo. Mám v poznámkách napsaný 4 hodiny, ale má to už dost dobrou konzistenci teď. Jen když se to ještě nechá chvíli v té ledničce, tak to pak jde i fakt hezky nakrájet na nějaký plátky. Nevím, jestli dokážu zachytit tu strukturu, ale je opravdu taková, jakou si u mocarely pamatuju. Teďka už to jdu jenom naservírovat s rajčátkama a bazalkou. Zase už roste do obřích rozměrů, budu muset udělat pesto. Ale dneska si dám teda takhle s těma rajčátkama a s mocarelou. Tak, už to mám i nafocený, ještě jsem to navrch teda posolila, popepřela, trošku zakápla olivovým olejem, balsamico nemám a ani ho úplně nemusím. A co jsem k tomu ještě chtěla říct, jo, že takhle to množství je opravdu toho spousta a je to z 1,5 té mozzarelky, takže půlka tam ještě zbyla, ale asi to s nimi všechno mám tady i mamku, tak se o to nějak podělíme. Máme středu a dneska jsme si k snídaní dělali kakaovou. Středu, no, ne, čtvrtek, máš pravdu. Dneska máme čtvrtek a k snídaní jsme si udělali kakaovou kaši s ovocem, ale natočila jsem ji. A teď se chystáme vyrazit do Hradce. Je teprve 8:30, takže jsme úplně jako na ideálním čase, co jsme chtěli. A ještě jsme vám s Nalčou chtěli ukázat, jaký jsme dneska dvojčátka. Pak musíš se postavit, abys tam byla taky vidět. Ještě kous. Já se taky postavím. Koukej, pojď tíkat ty holky. V Hradci potřebujeme řešit nějaké drobnosti, já potřebuji nakoupit si zítra na recepty a vůbec jsme prostě nebyli, co mi to děláš? A vůbec to nevypadalo, kdyby to nebyly moje vlasy. A vůbec jsme v Hradci za ten rok, co tam nebydlíme, si nebyli jen tak projít třeba naše oblíbené parky, hřiště a tak, takže jsme si říkali, to dneska vezmeme tak jako hodně uvolněně, no čo mi tady vylepšuje účes. A když se nám povedlo takhle brzo stát a vypravit, tak já už tady nebudu vykecávat a jedem. Opice malá. Mám dlouhý vlasy taky, vej? Nakoupili jsme nějakou zeleninu, bezpodu tam mám mrkev a řepu, snatí, okurky, lilek, vzala jsem i květák a tady nějaký rajčata na omáčku, plus tady mám ještě broskve nádherný a merunky. Nákup jsme nechali u Reňový babičky a teď vyrážíme se projít do Jiráskáčů. A ještě jsem k té zelenině chtěla říct, že já jsem i ty roky, co jsme tady bydleli, tak jsem vždycky kupovala od pána, který je jakoby v té řadě nejblíž k nádraží. Jako myslím teďka, co se týká těch trhů u Atria, já jsem to úplně neuvedla na pravou míru. Přijde mi, že to hrozně dělá s láskou, je mi strašně sympatický, ta zelenina hodně je krásná a ty broskve a merunky, to jsem tam brala od nějaký jiný paní, tu neznám, ale ten pán tam snad byl vždycky kromě jednoho dne v týdnu a vždycky prostě byl hrozně milej, ochotný, má tam toho spoustu, tak jsem vám jenom chtěla říct, kdybyste nahoru tady byli nebo chodili tam nakupovat, takže tohohle pána doporučuji já. Stavili jsme se na obědě v bazalce, měli mít čočku s nějakýma pohankovýma karbanátkama, ale měli to už vyprodaný, jsme tam přišli docela pozdě, takže jsme se dali aspoň polívku. Renda s Nalčou s babičkou měli frankfurtskou s veganským párkem a já jsem si dala nějakou zeleninovou s černou čočkou. Měli tam i nějaký korlo sandwich, byly to dvě takové semínkové placky se zeleninou a nějakou kešu pomazánkou a Nalča se nakonec dala ještě mrkvový dort. Nějaký pečivo jsme k tomu sehnali veganský, takže i když tam
skoro nic nebylo, tak jsme se docela dobře najedli. Teď jsme vyrazili s Nalčou na hřiště a zvažujeme, že pojedeme, jezdí tady taková lodička po vodě a za ty roky, co jsem tady bydlela, za 8 roků, co jsem tady bydlela, jsem tam nikdy nebyla, takže to jsme si říkali, že jsme mohli třeba zkusit, jestli tam bude místo, jestli se zrovna bude odjíždět nebo tak. Na těch lodičkách to bylo úplně skvělý, to jsem chtěla říct, protože jsem nevěděla úplně, co to očekat, nevěděla jsem, jestli tam Nalču těch 50 minut na tom udržíme, ale byl to Hradec úplně z takového jiného pohledu a fakt moc hezký. A pak jsme ještě vlítli na nákup, dali jsme si zmrzku, teďka už jsme naloděný, je 5:30 a jedeme zpátky domů, takže dneska fakt hezký den v Hradci a myslím si, že se musíme dělat výlet častěji, co bychom se toho trošku nabažili. Dorazili jsme domů, já teďka půjdu dělat rychlou večeři, Nalča říká, že si dá chleba s pomazánkou, já to mám ještě zbytek tý kešu mozzarelli, co jsem dělala včera, takže dneska to bude takový dojídání, i zbytek toho risotta tam je, tak to zase nechám Renjoy. A já se s váma už chci pomalu rozloučit, budu ráda, když mě budete sledovat na sociálních sítích a budu se na vás zase těšit u příštího videa. Mějte se hezky a ahoj.